prý došlo k nehodě. Rychle dovnitř, běžte! Zřícení hrobní plošiny byl jen začátek. Hropná skvrna z jednoho vrtu měla velikost Dánska. Tady jich máme 350. Ekologická katastrofa obrovských rozměrů. Co je to? Z plošiny uniká plyn. Co? Se nezadržitelně blíží. Pane bože. Ne! Dělej! Musíš ven! Severní moře v plamenech. V sobotu ve 20:15 na Joj Cinema.